Ahoj mazlíčkáři, bychom tady dneska udělali takovou menší reakci na seriál právě jednoho z Venomexového řetězce, který natáčí různý kratší i další videa, teďka má nově dokonce podcasty o chovu některých zvířat. Protože vím, že zrovna já osobně jsem člověk, který dost často kritizuje právě neznalost lidí ve Zverimexech a to, že když si tam přijdete pro nějakou radu ohledně chovu nějakého zvířete, tak se dost často dozvíte bohužel docela blbiny, kterým si mu zvířeti můžete ublížit. Pak bychom se teda podívali na ten seriál Super Zoo, protože mě osobně to docela zajímá. Mně to přišlo hodněkrát do zpráv na Facebooku i do e-mailu, že se mě lidi ptali, co si o tom myslím, právě že Super Zoo dělá tady ten seriál. A jak víte, tak myslím, že Super Zoo a ještě Pet Center jsou v současné chvíli u nás asi takový dva úplně největší řetězce z Venomexový. Já věřím tomu, že pokud teda manažer té prodejny nebo vyložený nějaký vedoucí té konkrétní pobočky má trochu rád zvířata a má vztah k tomu, s čím pracuje, tak věřím tomu, že ty zvířata tam můžou mít třeba dobrý podmínky. Pořád to teda bohužel nemění nic na tom, že ty živý zvířata, které se tam prodávají na mazlíky, přichází bůh ví odkud, že jsou to prostě neregulovaný velkochovy a že ty zvířata dost často třeba z těch zemexů podle mě fakt odcházejí nemocný, protože je strašně těžký tohle nějakým způsobem kontrolovat a regulovat. Na druhou stranu si myslím, že i tady to video a i třeba spousta recenzí na Google, když se najdete právě recenze třeba na Google na Super Zoo nebo na Pet Center, jsou důkazem toho, že teďka v dnešní době už se aspoň ty řetězce snaží učit svoje zaměstnance ty věci, které potřebují znát a vědět, aby mohli lidem, co si tam přijdou nakoupit, opravdu dobře poradit. Ahoj, já jsem Sonja ze Super Zoo a v dnešním díle si budeme povídat o zakrslých králíčcích. Dnes je tu se mnou Adel, ahoj. Ahoj. Tak, Adel, řekni nám, jací zakrslíci vlastně jsou? Tak, zakrslí králíčci jsou jedni z nejoblíbenějších doma chovaných zvířat. Patří mezi zajícovce, nejsou to hledavci, dožívají se až 10 let, s tím, že vím o králíčkovi, který se dožil i 13. Mm-hmm. S tím, že jsou to společenská zvířata. To znamená, že nejenom vyžadují společnost a čas svého majitele, ale zároveň je vhodné králíčky chovat po více než jednom. Když zmiňuješ, že vlastně je ideální mít je po dvou, jaké následky může mít chov jednoho králíčka o samotě? Tak chov jednoho králíčka o samotě může mít ten následek, že králíček nemá tu interakci s jedincem stejného druhu. To znamená, že se může stát, že má nějaké povahové problémy, například agrese. No, tady s tím bych teda byla hodně opatrná, protože králíci jsou poměrně teritoriální zvířata a samozřejmě je ve chvíli, kdy máte třeba od malička chovaný dvě samičky nebo ideálně samozřejmě kastrovaný pár, tak většinou nebývá problém. Ale rozhodně bych se nesnažila určitě seznamovat třeba dva dospělý králíky, rozhodně ne samce, protože si myslím, že se vám na tom malém prostoru zabijou. Jo, takže s tím bych byla hodně opatrná, ale samozřejmě nevylučuju, že se dají chovat dva králíci pohromadě. Určitě to jde, ale musí se dodržet určitý podmínky. Dostáváme se ke krmení. Co mají králíčci rádi, jaké krmivo je pro ně vhodné? Tak zakrslí králíčci jsou striktní výložravci. To znamená, že bychom je neměli krmit ničím, co je živočišného původu, takže nikdy určitě žádné maso, žádná vajíčko, žádné mléčné výrobky. Dávajte si pozor, co se týká těch vajíček a mléčných výrobků, tak ty dost často můžete najít třeba i v různých pamlostích, které mají na obale napsáno, že jsou pro králíky, ale dost často třeba takový ty různý tyčinky se zrním, různý pamlsky barevný, tak tam často bývají třeba vajíčka a mlíko jako nějaký materiál, kterým se to lepí dohromady. Zakrslým králíčkům určitě musíme dát vždycky seno. Seno dáváme králíčkům ze dvou důvodů. První důvod je, že o seno si králíčci obrušují stoličky, zadní zuby, protože králíčkům nedorůstají pouze ty přední zuby, ale i stoličky. A druhý důvod je to, že pomocí vlákniny, která je obsažena v senu, k zakrslým králíčkům funguje zažívání. To znamená, že ta peristaltika těch střev funguje hlavně na vlákně, takže na senu.
Jo, říkám, tak já jsem docela zatím byla překvapená, protože paní teda, ona tady má napsáno, že teda manažer jako té značky Natureland, tak předpokládám, že teda dohlíží na nějakou výrobu krmiva nebo něčeho podobného. Tak je vidět, že evidentně si o tom alespoň jako něco načetla a jako ví, o čem mluví, protože zatím to, co říká, s tím jako nemůžu nesouhlasit. Dále králíčkům určitě dáváme kompletní krmivo, ať už ve formě směsi nebo ve formě granulí, ale vždy musí být to krmivo bezobilné. Dále zakreslým králíčkům můžeme dopřát nějakou zeleninu, s tím, že zeleninu ale dáváme až mláďatům od 7 týdnů. Je to z důvodu, že když dáváme mladému králíkovi do 7 týdnů zeleninu, tak by se mohlo stát to, že se mu ve střevech přemnoží kokcidie a ten králíček by mohl onemocnit. Což je určitě pravda, s tím souhlasím. A dávajte si pozor na to, kdyby se si právě kupovali králíka někde teda ve Zvedimexu, když už se ho tam kupujete. Takže ten králík by neměl jít od matky dřív než těch 7 týdnů, takže pokud ten králík bude mladší, tak už je tam něco špatně. Tak dále králíčku můžeme dopřát nějaké bezobilné pamlsky, co se týče zeleniny. Zeleninu nikdy nedáváme takovou, která by mohla králíka nadmout, takže určitě ne kedlubny, květáky a zelí. Ideálně třeba okurka, mrkev. Mrkev určitě všichni znají. Myslím si, že asi nikdo nechce, aby se vám králík podělal, protože ta okurka je zrovna hodně vodnatá. S tou mrkví opatrně, protože mrkev jakožto kořenovka patří do toho základního jídelníčku spíš u morčat a králíci by měli dostávat spíš víc zeleného. Jo, to znamená různý jako natě a třeba tu zelenou píci, ale mrkev rozhodně by neměl dostávat moc, to znamená stačí pár koleček třeba obden, jo, víc určitě ne. Kurka, mrkev, petržel, můžeme králíčkovi dát i celer. A co nějaké doplňkové krmivo, co mu můžeme nabídnout z toho? Jako doplňkové krmivo určitě můžeme nabídnout různé druhy sušených bylinek, sušené zeleniny, případně nějaké pamlsky. S tím, že znovu ty pamlsky musí být bezobilné, stejně jako to kompletní krmivo. Dále je vhodné králíčkovi nabídnout třeba nějaké hračky na okusování, kterými si králíček obrousí ty přední zuby. Takže nějaké nejlépe dřevěné. Určitě dřevěné hračky na okusování, plastové ne. I teda evidentně to, co tam mají ty králíci v mističce a na to okusování, tak to vypadá, že to opravdu bude od toho Naturelandu a ty mají většinu těch pamlsků a granulí bezobilných. Takže i chápu to, že si tam pozvali zrovna tuhle paní, protože pokud ona propaguje tady tu značku, tak to je jedna z těch kvalitnějších značek. Na ti se králíček obrousí přední zuby a zároveň třeba na této hračce se králíček i zabaví, protože musí přemýšlet, jak nejlépe dostat dobrotu z té hračky ven. Určitě se také doporučují větvičky z ovocných stromů. Takže třeba například jabloň nebo třešeň můžeme a můžeme například nabídnout i větvičku z břízy nebo z lísky. Co se týká těch větviček na okus, tak by se neměly dávat moc čerstvý větve s peckovem, že můžou být mírně jedovatý ve větším množství. A bříza a líska je úplně ideální. Jak vypadá ideální bydlení pro králíčky? V čem by měl bydlet? Ideálně by králíček měl mít stálou klec, která pro dva králíčky by měla mít velikost minimálně 120 cm. Tady bych si teda dovolila trošku nesouhlasit, protože si myslím, že pokud máte dva králíky, tak 120 je malý prostor. 120 by dala jako minimální pro jednoho a ještě teda s tím, když ten králík má většinu času možnost běhat mimo tu klec. A pro dva králíky si myslím, že je to malý prostor. S tím, že je vhodné tu klec tomu králíčkovi i rozšířit o nějakou ohrádku. Tím se vlastně zvětší prostor, oni jsou aktivní, mají rádi pohyb. Přesně tak, králíci určitě mají moc rádi, i když je pouštíme po bytě. Zajímavý, jak ten hnědý králík ten tak sedí a úplně, what the fuck, co se to tady děje, kde to jsem? Ale tam pozor na to,
Když králíčka budeme pouštět po bytě, určitě schovat všechny kabely a něco, co by králíček mohl rozkousat, protože králíčci moc rádi hlodají do plastových měkkých částí. Na dno té klace můžeme buď umístit podestýlku nebo kobereček. Výhoda toho koberečku je, že když mají králíci podestýlku po celém dně klace, tak mají tendenci nechodit pouze na ten svůj záchůdek, ale mají tendenci vykonávat potřebu po celé klece. Jak jsme se již bavili o tom senu, určitě musí v kleci být nějaké jesličky na seno nebo takto umístěný seník. Miska s čerstvou vodou a napáječka s čerstvou vodou. Asi buď jedno nebo druhé. Buď jedno nebo druhé, ale ta voda musí být opravdu minimálně jednou denně vyměněna. Já se teda přikládám, co se týká vody, spíš k té napáčce, protože si myslím, že potom, když třeba člověk odejde do práce a je voda v měsíci a tenkrát jich si pět minut potom, co odejdete náhodou, třeba převrhne nebo vyleje, tak je tam potom půl dne bez vody, což si nemyslím, že je úplně ideální. Dále miska na krmivo, případně nějaké okusovací hračky, protože králíci, jak jsou chytří, tak si moc rádi hrají. Proto třeba my i pokud máme tu klec zvětšenou, nebo králíčka pouštíme po bytě, tak mu můžeme nabídnout i nějaké tunely a nějaké hračky. Super. Ty tunely teda uznám, že ty jsou pro králíky fakt super, a pokud někdo scháníte nějakou hračku pro králíka, tak zrovna tady ty tunelovitý věci a něco, kam může zalézat, je fakt docela baví. Musím teda uznat, že i ten sortiment je docela široký, že mají i v Superzoo jako velkou nabídku těch věcí. Byla jsem docela překvapená i z toho, že třeba fakt na prodejně jsem snad neviděla žádnou klec, která by třeba velikostně podle mě neodpovídala tomu standardu těch minimálně 120 centiáků. Byla jsem docela mala překvapená z toho, že v podstatě z těch prodejen Superzoo úplně zmizely, nebo takhle, v té naší konkrétní v Klatovech, to je teďka relativně nově otevřená, a úplně tam odsud zmizely takový ty miniaturní barevní klícky s těma drátěnýma patrama a tunelama, třeba co se často prodávaly pro křečky, které jsou podle mě úplně radé věci, ale jakože úplně, tak to tam třeba vůbec jako neměli a měli tam docela pěkný klece. Jediná nevýhoda je podle mě ta pořizovací cena, protože já si nemůžu pomoct, ale já pořád se stojím za tím, že tady na těch kamenných prodejnách těch řetězcových Zermexů ty klece koupíte za vyšší částky než třeba na e-shopech. Všechno, co potřebujete pro zdraví a spokojený život vašich ušáčků, zakoupíte na našich prodejnách a e-shopu Superzoo. My se s vámi pro dnešek s Adel a našimi ušáky loučíme a příště zase ahoj. Jak ohodnotit celkově, tak fakt musím říct, to je v tom případě, že jsem byla mile překvapená, že evidentně obě dvě ty slečny, minimálně ta jedna, co tam mluvila, věděla, co říká, měla ty věci nastudovaný a v podstatě tam neřekla jako nic, s čím bych vyloženě nesouhlasila. Těch videí je tam víc a neskoukala jsem teda ještě úplně všechny, protože je jich docela dost, každopádně třeba minimálně na to, jak chovat morči, jsem se taky dívala a opět, jako nepřijde mi, že by to bylo video, ve kterém by byly podávány nějaký špatné informace. Takže tohle je zrovna věc, kterou fakt momentálně na těch zvěremexech větších můžu ocenit. Samozřejmě taky to asi na každý prodejně nebude úplně stejně, ale říkám, i z vlastní zkušenosti jsem se přesvědčila o tom, že se alespoň snaží, aby ty zaměstnanci dokázali lidem poradit a neradili jim úplný blbiny a neradili jim schválně, aby kupovali věci, které jsou třeba dražší, které se jako chtějí prodat a které třeba nejsou tak kvalitní. Tak jo, a to už je dneska všechno. Takže se mějte a uvidíme se do dalšího videa. Ahoj!